Vážení přátelé, možná jste to vůbec nečekali, ale ano, přesně tak. Kdo všechno se prokousal za 27. minutu a 28. vteřinu, nebo kolik to bylo, předchozího dílu, tak si možná všiml, že Sony Vegas mi ukázal jednoho velkého, masnatého, masného, hnusného, macatého, jsem chtěl říct, fakáče a řekl, Jiříku, chceš zbytek videa? Takže bohužel to znamenalo to, že se mi zbytek nenatočil, respektive já jsem ho měl natočený, ale blbě se mi vyrenderoval. Nepodíval jsem se, přiznávám, moje chyba, měl jsem důvěru v Sony Vegas, ale hodina tam následující chyběla, respektive tam byl pouze zvuk. Takže jsem si řekl, hele Jiříku, stejně si to nedodělal celý a stejně svým způsobem to nějak těm svým věrným divákům této série, které by se dali spočítat na prstech jedné ruky, tak nějak dlužíš. Tak jsem si říkal, Jiříku, tak jo, Jiříku, dáš to znovu. Takže jsem elitní čtyřku tak trošku nafarmil. Co tím chci říct je to, že mám tady 64, 62, 65, 62, 63 a 73 level. A taky několik nových útoků, no několik rovná se jeden. Takže tak a dáme teda, abych vám teda vás neochudil o tu elitní čtyřku. Tak to dám ještě jednou, jsem sám zvědav, jestli si to budu pamatovat podle toho, jak jsem to šel. No a taky vzhledem k tomu, že jsem tu elitní čtyřku docela farmil, tak mám nafarmený i předměty. Mám docela dost revivů, mám docela dost full restoru, super potionu a tak dále a tak dále. No je vlastně to je hyper potion, pardon, to už je hyper potion za těch 200 HPček. Takže rychle to projdeme a vrhneme se na toho šuldíka jménem Red, který má teda Pokémony 80+, tak super, nejsem pořád jistý, jestli to dám. Nicméně, jo, mimochodem, to je jeden z těch nových útoků místo a Ice Fangu mám Extra Sensory, který má jednak 100% útok, nebo jakože, teda ne útok, ale damage a power má 80, zatímco Ice Fang měl, Jiříku, vymáčni se, zatímco Ice Fang měl pouhých 65, co je na tom tak strašně těžkého to číslo říct. A stejně tak jako oba dva útoky umí flinchnout. Je pravda, že Ice Fang umí taky, teďka přijde, že Floristor, přesně tak. Ice Fang uměl ještě frouznout, to je pravda, ale tak říkal jsem si, hele, vyměním to, ať nějaká změna. Ještě nevím, jestli jste si to úplně všimli, ale použil jsem oba, všechny tři rare candy, které jsem měl, a taky u Ice Beamu jsem dvakrát použil PP Up, což znamená, že už to nemá 10 použití, ale 14 použití. Takže je pravda, že to bude trošičku pomalej, než když jsem to Reflect. Je to pravda, že to bude trošičku pomalej, než když jsem to hrál na tu maximální rychlost, protože tam to prostě jel, tuk, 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 nazdar. Tady je to přesně trošičku pomalejší. Nicméně uděláme elitní čtyřku, kterých je 5, to znělo hodně zvláštně, a potom to střihneme na Reda, který Gardevoir, to je, myslím, že používám Dragonite na ní. Tak střihneme na Reda, který teda bude docela psycho. Je pravda, že to jen Mount Silver jsem ještě neprošel úplně celý, to je pravda. A samozřejmě taky ještě bych rád řekl to, že nejenom, že jsem to neprošel celý, ale taky samozřejmě tím hra nekončí. Čím si říct, nevím, jestli Fly byl úplně teďka rozumná volba. Ale chtěl jsem tím říct, že ještě tady můžete, samozřejmě nechytil jsem Hoa, od profesora Ouka, myslím, dostanete dalšího startera. Máte to tam ještě spoustu, co můžete dělat, jo. Například můžete chytit další legendární Pokémony, které teda v původním Silveru, Goldu a Krystalu nebyly. A to konkrétně prostě Gen 3 plus legendární Pokémony, já se teďka všechny nepamatuju, no, respektive minimálně tam jeden. Taky myslím Gen 3 startery tady můžete dostat. Nebo ne, můžete, ale dostanete, nebo když je chcete, tak si můžete taky vybrat a tak dále, takže jako ten content, nebo ten obsah. Oh fuck me! Ale to by snad mělo být dobrý, protože přišel Nemis, takže to super. Takže samozřejmě je toho ještě spousta, ale já si myslím, že už... Dragonite, asi umřeš. Že to nedalo takovou damage, jakou jsem od toho očekával. To
Dragonite, ne. Dobře, dáme tam Mewtwo. Mewtwo má mimochodem taky nový útok, a to konkrétně Psychic. Právě ho teďka použiju. Doufám, že to bude mít dostatečnou damage na to, abych ji sejmul. Výborně, já vím, že to nebylo moc very effective, ale potřeba jsem rychlej kill. Mohl jsem tam dát teda Suicune na Jinx, na tu je dobrý Fire. To znamená já. Který použije jeden Flamenwerfer. A je to čau. A mimochodem skoro 63, tak to je velice hezké. Skoro by to stalo za to zrychlit. Ale já použiju Flamenwerfer a vůbec to neřeším. Proto je stejně, kdybych to zrychlil, tak se mi to natáčí pomale. Takže mohl bych to teda sice zrychlit ve Vegasu a myslím... Jaj! Oh shit, Blizzard. Jsem se toho bál. Myslíte, že cut bude stačit? Já budu riskovat a risknu cut. Jo, dobrý. Trošku jsem se bál, aby to dalo dostatečný damage, ale naštěstí jo. Takže Jinx je minus, Fire level 63. Krásné. Grumpik, to je samozřejmě, že tam dáme... Kdo to poslouchal, co by rádio, tak asi slyšel, jak jsem u Grumpiga zkusil Raidona a Horn Drill, nebo jak se ten útok jmenuje. A byl to super effective motherfucking kill, mega horn, pardon. Je pravda, že on, to se mi stalo už několikrát, respektive ten Grumpik je rychlejší. A občas se mi stalo, většinou se mi stalo, že minu, ano, zrovna teďka, takhle chtěl jsem říct, nikdy se mi nestalo, že jsem minul až u toho posledního pokusu, nebo u toho posledního farmení se mi stalo, že jsem dvakrát minul za sebou, jinak vždycky jsem přes to Confuse Ray prošel, nebo přes to zmatení. Takže prosím tě, Raidone, nebuď sračka. Dívejte se zase, ty vole, mě by to fakt zajímalo, podle čeho se to určuje normálně. Vždycky mi to prošlo hned na poprvé. A teďka najednou z ničeho nic, mohli jste si všimnout, kolik mám předmětů. Tak najednou z ničeho nic, prostě dvakrát za sebou takhle si ublížím. Jakože dvakrát za sebou si dvakrát po sobě ublížím, rozumíte, rozumíte mi. Takže vidím, že tenhle run nebude ideální, co se týká štěstí na zmatení. Já jsem dal blbej útok. Já jsem klikl moc rychle, tralala. Nejdu, ne? Earthquake jsem úplně nechtěl, doufám, že to bude mít... Co? Jsi se uklikl, já jsem byl moc zvrklé. Uf. Trošku jsem se bál. Ale naštěstí dobrý. Slowbro, tam je to jasný. Ampharos. A stejně tak na Xatu přijde Ampharos. Takže tady je to v podstatě jenom o tom, že spamuju Thunder Punch. A víc se o to nezajímám. Nazdar Slowbro. Thunder Punch, bitch. On byl určitě spamovat Curse, jak je u něho obvyklé. Přijde taky jeden Full Restore. Většinou to tak bývá, že je zajímavý, že třeba Will dává u toho prvního Pokémona Full Restore a u Slowbra dává Full Restore. Je teda taky pravda to, že by mě mohl zmást Slowbro, ale já doufám, že ne. Teďka přijde určitě další Curse a potom přijde ten Full Restore. Ne. To jsem překvapen teda. Takže Floristor si nechává na Xatua. No dobře. Hele, mně je to svým způsobem úplně jedno. Stejně se mu nevyhnu. Pokud teda Will si neřekne, hele, nebudeme to Fireovi stěžovat. Sakra, on je rychlejší, mohl bych ho možná zmást toho Xatua. Thunder Punch, který je super efektiv, protože je to pták. Pepičku, pro tebe elektřina není úplně dobrá. Jo, on má vlastně berry, takže se healne. Takže je možný, že ten Full Restore ani nepřijde, protože... Co? Vile? No fakt, čověče. Vzhledem k tomu berry se healnul natolik, že ho to nedonutilo, nebo respektive umělá inteligence nepoužila Full Restore, takže to bude kill. Critical hit navíc ještě, no. Úžasná zpráva.
Takže čau, Will je minus. Já tomu nemohu uvěřit. No chrém, když jsem teda, jo, až se Will vykecá. Když jsem hovořil, teďka vám to ještě ukážu, jak to healou. Furistor 33. Hyper Potionu 52, trošku jsem nakupoval. Já jsem to, že jak jsem je farmil, tak jsem prostě vydělal tolik peněz, jo. Vlastně už po tom prvním ranu, který jsem ještě nenatočil, no natočil, ale nezveřejnil bez zvuku, bez obrazu, tak jsem měl jako nějaký peníze vydělaný, takže jsem prostě prohrál s Lancem. Vůbec jsem to neřešil. Nakoupil jsem za ty prachy další předměty a pak jsem to začal farmit. Asi jsem to prošel už 7krát nebo 8krát, teďka vám to přesně fakt neřeknu. Ale už to byla, nechci říct rutina, ale svým způsobem vyhlíduju i Fajra, protože potřebuju pro erupci max HPčka, nebo co nejvyšší HPčka, takže já vím, že to je plýtvání, ale tak whatever. Já už těch peněz mám tolik, že mi to prostě bohuž jsem milionářka, skoro. Tady mám taky jeden dobrý triček na to, na Kogu, který vytáhne toho skunka. A většinou, teďka už se fakt nezdržuju tím, co ten člověk vykládá, jo. Stejně jsme to viděli, je nám to jedno, jenom to procházíme a jdeme dál, že jo. Pouš, jsem myslel, že tam Koga nebude. Jinak všichni mají 6 Pokémonů. Je pravda, že u Lance tam mám trošičku problém, ale já chci mluvit o Větrníkovi. Respektive o tom Skuntenku, který dělá jenom takovou dobrou věc. Jo, aha. Toxic a minul, to jsem rád. Ale chtěl jsem říct, že on dělá jednu takovou dobrou věc, že on se zakope většinou. Většinou, až do nedávna to byl vždycky první útok, že použil Dig. A já jsem vytáhl na něho Dragonéra, použil Dig. A na toho to nemá efekt. Takže to mě vždycky strašně baví, jak prostě on se zakope úplně statečně. Já tady prostě stáhnu Větrníka, který bude 65, to je taky super. A Dragonite a nazdar, že jo, prostě. A použiju, já nevím, asi Dragon Rush bude, by měl nastačit, si myslím. Většinou ještě to vyjde tak, že ten Suicune udělá dostatečnou damage na to, aby to sejmulo toho Skuntenka okamžitě. Je sice pravda, že jeho Aftermath je docela obruzující, ale Větrník je level 65. Dragonite teda ne. Toxicroak, Toxicroak. Pokud se nemýlím, tak Rhydon. Ale můžu se mýlit. Což zjistíme v zápěti, až toho Pokémona uvidím. Ejo, to je tady tenhle, Shulibrk. Crosschop. To by mohlo docela bolet, sakra. Super, super. Možná jsem tam měl nechat Dragonair, ale si úplně nejsem jistý. Jo, fuck. Když nevíš... Dej tam Větrník. Nechtěl jsem říct, když nevíš, dej tam Mewtwo, ano, ale tak řekl jsem si, hele, Větrník. Co? Crosschop minul. To jsem rád, Ice Beam. Super, nejsem sakra jistý. Ale myslím, že na Toxicroaka jsem vytahoval vždycky Mewtwo. Ale vypadá to, že Ice Beam dobrý. No ty vole, critical hit. No tak to. S tím jsem nepočítal, se přiznám teda. Svelot na toho vytahuji vždycky Mewtwo. Protože... Teď si ale možná sakra jsem si to úplně pomínil, čověče. Ukáž, až ho uvidím. Jo, trefil jsem se správně na Svelota a na Maka, Mewtwo, Psychic. Instakill, nazdar. Je pravda, že... Wow, ty jsem hálem si tady polil stůl a monitor, to by nebyl úplně dobrý. Ale chtěl jsem říct, že většinou to instakilluju, ty věci, jo. No, většinou je pravda, že jeden Pokémon Lance instakilloval vždycky mě. Venomoth, tam je to jasný. Asi nikoho nepřekvapí, že tam pošlu sám sebe. Což? Takhle mi ochrane fakt nevypadá. Zezadu už rozhodně ne. Dáte prostě erupci, konstačí a je ten plamenomet a je to prostě kill. Mochem, takhle to playthrough mělo vypadat celou dobu, že vám prostě říkám, jak to jedu a co je tohle nejlepší a co je vhodný na tohle a jak bych to měl udělat a prostě i super efekty, venomot, nazdar. Gen 1 Pokémon, no jo. Crobat, na Crobata většinou posílám
Raidona, protože on velice rád používá Fly. A to mě strašně vysírá. Takže i když samozřejmě plamenomet byl taky efektivní, teďka mám jedno kolo zdarma, protože on použije Fly, anebo Toxic. Použijeme třeba Full Restore, ono je to celkem jedno. Takže já si dovolím tvrdit, že použije Fly, takže tím pádem bych se stejně netrefil do něho. Takže jsem úplně v pohodě, mám kolo zdarma, možná použije Toxic, to je taky možný. Schválně, Raidon, kroupujete, co? No jo, je tam Fly, ty vole, už to mám najetý prostě. Takže Stone Edge. To použije Fly, který není moc efektivní, že jo, prostě jenom to narazí do šutru, tak co by od toho čekal. I když je pravda, že i tak mi to ubere nějakých 30 HPček. 31 dokonce. Stone Edge je super efektiv. Takže kroubete. Čau. Těšilo nás, nashledanou. Mak je jasný, switchnu Pokémony. Málem se naposlal Větrníka. Chci Mewtwo. Samozřejmě Mew by taky nebyl špatný, ale Mewtwo... Je to ten klon. Bývá jeden Pokémon, spolehal jsem se na něho od samého začátku. Hele, je mi to celkem jedno, já použiju Psychic, super efektiv. Běž se rozplácnout někam jinam Maku. To je jaký krásný, jak ty HPčka letí dolů a potom se nic nestane. Respektive z jeho strany Makovi se nic nestane. Koga je mínus. Ano, dokázal jsem svoji cenu, to jsem rád. Kogo, vykecej se. Ano, půjdu do další místnosti, kde nás čeká ten Bruno. Podívám se na heal. No, ani nemusím čověče moc. Jenom Větrníka healnu, protože to teďka budu hodně používat. Respektive tady většinou záleží na tom, jak se Větrníkovi daří zmrazovat ty Hitmonlee a Hitmonchan a Hitmontop. Když se mi to povede je zmrazit, tak je to úplně super. Na druhou stoňka mě napadá, že bych mohl zkusit na ně použít Psychic. Ale nevím, jestli ty útoky nejsou... Měly by být super efektiv, protože Mewtwo jeho má na Machampa, tak úplně... Hele, mohl bych to zkusit, svým způsobem za to nic nedám, že jo? Takže extra... extra sensory. Mohl bych se to konečně naučit vyslovat, protože jsem vždycky říkal jenom extra. Schválně. Mám pravdu, nemám pravdu? Mám pravdu, to byl critical hit, ale je to super efektiv, výborně. Takže si to pamatuju dobře. Větrníku, co? 660? To asi ne, co? Hitmonlee. Zcela nečekaně, úplně to stejné. No. Tak tady jsem čekal něco víc trošku. Hodně zvýší útok, ale zároveň s tím je zmate. Což... Vzhledem k mému štěstí, během prvního zápasu si úplně nejsem jistý. No jo, děvočka. River, za tohle není WWE, ty parchante. Jo, dobrý. Větrníku, výborně, dostal se ze zmatení, mám zvýšený útok. Takže tohle bude Hitmonlee ho možná bolet. Ne možná, ale doufám, že určitě. No, flinchnul, super, surf, on použije Full Restore, to je hoven. Pepičku, viděl jsi to normálně? To je neuvěřitelný, on prostě použije Full Restore. Prostě já nevím, co ten, ale zase same time bonus, a tak same type bonus jsem mohl, takže, ale zase na druhou stranu to není super efektivní. Kdyby to frouznulo. Swagger zase? Ale zvyšuješ mi ten útok jako celkem v pohodě, jestli se z toho zmatení dostanu celkem rychle, tak je mi to svým způsobem i jedno. Prosím. Větrník! To je borec! To je prostě ten legendární Pokémon generace 2. Na zdraví, vážení přátelé. No a Hitmonchan, toho čeká úplně to stejný. Akorát je blbý, že Větrník je furt zmatený. Mně se líbí, jak Hitmonchan tou pravou boxerkou. To. No, výborně. Teda Větrníku, to jsem od tebe vůbec neočekával, takovýhle výkon.
Je pravda, že kdo poslouchal moji rádiovou show v předchozím díle, Close Combat bude ale hodně bolet, tak si mohl všimnout, že jsem tam mohl slyšet, že jsem tam asi několikrát frouznul všechny tyhle tři Pokémony. Plně mi to vycházelo až neuvěřitelně skvěle mi to vycházelo, ale teď teda musím zaklepat, zatím taky dobrý, kdyby se to zvolil. Dále! Takže větrníku dalších 1813, ale na Machampa, správně bych měl říkat, který byl mimochodem trading card game, byla moje první zlatá karta, nebo to byl Zapdos? Ne zlatá, ale jakoby lesklá, shiny? Nevím, jestli to byl Zapdos nebo Machamp. Ne, byl to Zapdos. Zapdos to byl, protože Machampa jsem neměl ze začátku, takže to byl Zapdos. No jo, ještě tady někde mám ty balíčky, hoši. Kůrník, hned bych si to zahral. Hariyama. Hariyama. Dragonite. Já teď vůbec nevím, Hariyama. Jo, už vím, to je takový ten tlustý, jaký to šata. Že jo. Vypadá tak jako divně, je to Gen 3 plus Pokémon. Jo, to je on. Na toho jsem používal vždycky a Ampharose. No, nevadí. Snad to bude tak jako tak. Ježišmarja, to klesá pomalu. Pojď. Ale jo, to by šlo. On má berry. Mně se snížil special útok. Zvedl co? Útok, oh shit. A defense. Dobře, dáme Dragon Rush. To asi nedá tolik, jak bych chtěl. No, dalo to víc, než jsem očekával, ale tenhle payback asi bude hodně bolet. Dragonite, výborně. Nemine ten Dragon Rush. Low kick. No. It's not very effective, ale stačilo to, ty vole. Ale to je škoda, kdyby to neminulo, tak je to v pohodě. Hele, já tam dám rovnou Ampharose už. Ale to mě mrzí teda. Thunder Punch snad bude stačit, ale to mě fakt mrzí teďka. To je Permeli. Jedno HPčko. Ampharose proboha, přežito. Ampharose! Critical hit. La la la. Tak třeba fire, ono už je to celkem jedno. Kat, umři. Ale to mě mrzí tedy. Lucario. Třeba? Jo, to je tady ten hovado. Hele, mám max HPčka, takže můžu dát erupci. Výborně. Možná i obyčejný plamenomet by stačil. Takže Bruno je minus, teďka ta kravička s Umbreonem. A potom Lance. A máme to za sebou a můžeme jít na dalšího Shulieho Reda. Tož, můžeme dál. A teď nás čeká... Ježmarasa... Ne, Karen, že? Hele, já nevím, mně to je svým způsobem úplně jedno, jak se jmenuješ. Prostě tě sejmu, už jsem tě sejmul několikrát. A to nejenom tenkrát, ale i teďka, v poslední době. Jo, tady na tohohleho, myslím, splatí ledové útoky větrníka. Bude spamovat Night Slash a já budu spamovat Ježišmarja, a není to náhodou opačně, že tady na něho platí. Teď nevím, sakra, teď se trošku bojím, že to bude not very effective. Ne, pamatuju si to dobře. Ne, pamatuju si to blbě, no tak jsem měl štěstí, že to bylo... Tak počkat, tak na koho platí ten led?
Ale to je svým způsobem celkem jedno, prostě jednoduše pojme do killu. Přijde full restore. Teďka přijde full restore, sledujte jo, tak já použiju waterfall schválně. Ať šetřím pepečka. Jděte se karem, prostě full restore na prvního Pokémona. I když já bych měl asi s tím kritizováním používání předmětu nějak mlčet, že? Asi bych měl, no. Že je pepičku, to není ode mě fér, když takhle kritizuju umělou inteligenci, že používá předměty, když já je spamuju taky. A hlavně u Outrage budu spamovat. Třeba Surf, no to jsem mohl použít už ten Waterfall a udělal bych asi líp. Asi jo, no. Critical Hate zrovna přijde, oh my god. Teďka nevím, koho dalšího budu používat, ale myslím, že Raidona. Myslím, že další bude Raidon, takže už ho tady rovnou asi dám. Já nevím, třeba. Sakra, doufám, že Night Slash nebude super efektiv nebo tak, to by mě docela... To by mě docela udělalo čáru přes rozpočet, ale vypadá to, že bude v pohodě. Jo, tak dokonce. Tak, Raidonovi se ty HPčka hodí. Absol. Absol, ten je, mi vadí v tom, že má útok, který díky němu už do tří kol oba umřou, pokud je nevystřídáte. Ovšem, pokud se povede Megahorn, tak je to super, protože je to instakill. A Raidon skoro člověče útočí na 660, což se mi líbí. Protože i na dalšího toho Pokémona použiju Raidona. Což je Houndoom. Je pravda, že by na něho mohl použít Větrníka, jo. Teďka sakra nevím, jestli Rock Smash nebo Megahorn. Zkusíme Megahorn, ale trošku se obávám, že Dark Pulse mě možná sejme. Ne, no možná, ale určitě. Větrník je mínus. Dragonite zkusíme, když tak tam dám Mewtwo, kdybych si nevěděl rady. Ale samozřejmě Větrník by byl ideální. Whirlpool je sice super, ale ten dává strašně takový malý damage. Že to se skoro nevyplatí používat. No a ještě pojď aspoň za půl, aspoň, no. Oh, la. Možná přijde full restore, ale. Tak ne, půjde Dark Pulse. Jestli to přežiješ, Dragonite. Tak je to super, jestli to nepřežiješ, stůj! Výborně tref pepičku, viděl jsi to Dragonrush se trefil. Jsem rád. Houndoom je mínus. Krásné zkušenosti. Spiritum. Na toho se právě myslím hodí. Na toho se právě myslím hodí Větrník taky. Mewtwo myslím ne, protože psychické útoky on na něho neplatí. Ale teďka bych nerad kecal teda. Vím, že to je tady tenhle Chulibrk, ale... Já jsem nechtěl rollout, já jsem chtěl Flamenwerfer. A on použije Curse. Já jsem zaseklý ale v rolloutu, no, trošku blbý. Dostanu ta Curse zase tak neubírá. No. Ubírá dost. Confuse Ray, no možná se z toho dostanu, no. Mě zajímá, jestli Full Restore jako ničí i Curse, ale asi ne. Pochybuju. Prostě Fire, dostaň se přes to. Fuck. Pain Split, jako já pokračuju v rolloutu, jo. Aha. Akorát teďka možná je Fire mrtvej. Nejsem, a dokonce jsem se z toho dostal. No tak to je Full Restore, jak vyšitej, že jo. Trošku mě teda štve, že jsem místo plamenometu, který jsem chtěl použít, jsem už se mi po druhé stalo, že jsem klikl zbrkle a použil jsem něco jiného. To je totiž tím, když to máte zrychlený, tak prostě jdete klik a neřešíte to, že jo. Sucker Punch fail, no, to jsem rád. Krs mě trošku vadí. Já nechci být pořád proklet. Tak, fight. Plamentrover. Sucker Punch ale bude možná bolet hodně. Uf. Tak, a prosím kill.
A potom prosím tě přežij tu curse. Výborně, critical hit, díky bohu. Spiritum je mrtvej, 2232 XPček je super. Tohle bys mohl přežít, ne? Fire, co? Fire? Ty jsi divoch. Honchkrow na toho právě platí zrovna Raidon, který je mrtvý. A většinou právě toho Honchkrowna používá hned po Absolovi. Takže právě proto jsem si myslel, no, ale tak třeba snad bude Thunder Punch taky dobrý. Thunder, ty umíš taky Thunder Wave, jsi děláš kozy. A co se to Ampharos, jasně Ampharos rovnou, prostě paralýza, ty vole. Drill Pack, no to právě asi, asi healnu Raidona si myslím. A taky není very efektiv, tak to je super. Takže Ampharosi, asi je to na tobě teďka. Thunder Punch by měl být super efektiv, protože je to pták. Přesně. Drill Pack, fuck off. Ježkovi v oči. Trošku se začínám ale bát toho Umbreona. Mewtwa proti němu nasadit nemůžu. Critical hit, ty brďo. Ještě že tak, ale Ampharosi. Mewtwa nasadit nemůžu, protože ten mu neublíží. A on se nabustuje a já budu v čudu, takže přemýšlím. A máme ho tu. Nesvičnu. Tenhle čulibrk mi dělal hodně velký problémy. Počkejte, kolik já mám ještě Pokémonu naživu? Jo, Fire je naživu, Dragonite je naživu, kterého chci použít. Já asi udělám to, že použiju Flash. A on použije Payback do prdelky, takže je minus Ampharos, tak to se mi moc nepovedlo. Chtěl jsem zariskovat, přemýšlel jsem o tom Floristoru, ale... Dobře, dáme Mewtwo, který to trošku tankne chvilku. Však 254 HP, ne? A dáme si Revive. A to... Ale úplně nevím na koho. Takže spíš dáme Full Restore. Fire ten má na sobě curse, takže spíš na Dragonite. A když tak i healnu Větrníka, no, revivenu Větrníka třeba. Sucker Punch failnu, to jsem rád. Já nemůžu útočit, protože nic z toho nemá efekt na Umbreona. Takže dáme prostě jednoduše Revive. Ale přemýšlím na koho, jestli na Větrníka. Větrník má hodně defense, takže ten by to mohl ustát. Aspoň jednu ránu. Třeba tě je to jako najednou profík, ne? Ještě použiju Furist. Ne, použijeme Hyper Potion. Na Větrníka. Teoreticky by ho mohl použít i na Fire. Použiješ Payback, to je sice sexy, ale mě vůbec to nezajímá. Mimochodem, dívejte se, jako mi to dá sadu, jo. Tak, a dáme tam... Zkusme je toho Větrníka, já to risknu s Větrníkem. Nesmím zapomínat, že má ještě Full Restore. To teda pokazil. Payback. Větrníku, prosím. 222, co? Dobrý. Ice Beam. Pokud ho frozeneš Větrníku, tak jsi King of the Hill normálně. No a nebo ho nefrozeneš a nic se vůbec nestane. Ale samozřejmě mým primárním cílem je použít Dragonéra. Jo, ten surf je přece jenom lepší, no. I když si neustále zvyšuje útok a rych a defense, neboli obranu, tak přeci jenom... Hele, kdyby to krytnulo teďka a killnulo ho to, tak to mám docela jednoduchý, ale... On má ještě berry, sakra. No a to většina těch Pokémonů má berry, no. Citrus berry, payback, teďka mě to možná killne, čověče. Ne, čověče. Ano, nejsem úplně normální trenér na to, že jsem se dostal tak daleko. Větrníku potřebuji ještě jeden dobrý surf.
ty dáš pay, dostaneš payback, takže jsi mrtvej větrníku, ale to ti nevadí. To ti nevadí, protože jsi to udělal dobře pro tým. Udělal jsi dobrou práci pro tým. Takže teďka Dragonite a jestli to bude v čudu, tak je to v prdeli. Což je úplně super věta, ale... Full Restore, děvočka jedna. Tak nějak jsem s tím počítal. No, myslel jsem si, že to může nastat, ale ten dračí meteor by mohl dát dobrou čočku Ambryonovi, co? Aspoň na půlku. No, dobře. A teďka... Dragon Rush... netrefí! Omg! To mě trošku štve, že ten Dragon Rush se málo trefuje. Respektive představoval bych si, že aby se trefoval furt. Dragon Rush ještě jednou. Výborně. To bude chtít ještě jednou ránu. Krz další. To bude chtít Mewtwo, aby mu to vyměnil. Tref se. To je kokos, ten Dragonite. On požil další krz. Dragonite, máš další šanci, ty vole, tref se. Tref se, prosím tě. Mám si tady kleknout, nebo co, ty bosku? Prosím, tref se, Dragon. Pepičku, viděl jsi to, normálně. Viděl jsi to, co se mi stalo? Mám také pocit, že použiju Restore pípíčka. No, výborně, ale to už je o dvě kola pozdě, ty vole. Flinchnul! Já dám Whirlpool. On použije Sucker Punch, který je rychlejší asi. Pepičku, tak to je škoda, protože kdybych dal Whirlpool, tak by dostával damage neustále a unudil jsem chtěl říct. Použiju asi toto. A to z toho důvodu se bojím, že tam dám Fire a hned se spustí Curse a zabije mi ho. Takže tak. Ale člověče, s Ambryonem jsem taky problémy v těch předchozích hranech neměl, no. To se přiznám. Sucker Punch fail 0. Tak, Power Swap. Nazdar. Doufám, že jsi to zvýšil víc, než má teďka Mewtwo. Jasně, to je mi celkem boost. A ještě Guard Swaps. Vyměníme. Jasně, it hurts itself. Ty vole, to je... TOLIK?! Jo, vlastně, teď já mám vyměněný... Ty jo, a on použije znovu Confuse Ray, to si děláš srandu. Ale já mám vlastně teďka vyměněný ten damage, jo. No, jasně, vole, Mewtwo, udělej to znovu, vole. Ty jsi taky... O, dobře, jo. A on znovu použil Confuse Ray. No tak hele, teďka nemám moc na výběr, než že použiju Full Restore na Mewtwo. Sakra, tohle je horší, než jsem si myslel. Pepičku, vidíš to, co se mi děje? Chápeš to? Nechápeš, já taky ne. Tady máš prstíky, ale. Confuser, on začal nějak spamovat, že by mu to došlo normálně ten payback, nebo tak. A to mi přijde, že to zas tak nepoužil moc. Guard Swap, prostě je Mewtwo. Zase Confuse Ray, what the f? Mewtwo, prostě mě projdeš už přes to. Výborně, Guard Swap. Použil Curse, ale Speed už nepůjde, jo, vlastně ono to funguje. Tak, teďka ale ztratím další tři kola, což je sice blbý, ale nemám moc na výběr. Revive. Dragonite, no nedá se nic dělat. A ještě ho musím healnout, že jo. To mě štve, ta Curse, normálně na tom, a ten Ambryon je sviňák, jak svíňucha. Jo, já vím, že to nedávalo smysl. Ten Ambryon fakt ten nejhorší Pokémon z těch celých pěti trenérů. Protože normálně... no tak Dragonite, pojď. On ještě dá jednu Curse určitě.
že jo? No jasný, ty hovado, ty bro, třikrát to použil, takže vlastně v podstatě mi to bylo k ničemu. Musíš se trefit Dragonite. A musíš ho sejmout. Struggle, ty voko, to je co? Ale on se zabije recoilem, já jsem věděl, že Struggle dělá toto. Mě tu dostane zkušenosti, všichni skoro dostanou zkušenosti. No, jsem dobrý, akorát ten tvůj Umbreon je hnusná, odporná mánička. Takže já si to všechno revivenu a jdeme na Lance. Lance Vance. GTA Vice City. O několik revivů a Hyper Potionů později jdeme na Lance. Tak pojď Lance Vance, ty brňo. Ano, čekal si na mě, Jiřino, věděl jsem, že tvé schopnosti tě sem zavedou, bla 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 bla. Už jsem Pokémoní šampion asi po 8, ty brdo, tak já nevím, Lenci, už baví tě to, furt mi to říkat? Takže šampion Lenc. Tady tenhle Chichmunda. Takže by na tohohle platili ledový útoky. Já vím, že on na mě bude používat Dragon Claw. A já teď nevím, jestli na něm mám používat to nebo to. Prosím, že to je Ice Beam. Myslím si, že jo. Jo, je to Ice Beam, je to dobrý. Wow. Oh. Oh shit. OK, tak to se mi nikdy nestalo. Přijde furt Restore. Takovouhle ránu jsem mu teda nikdy nedal. To se přiznám. Teda jako to myslím si, že i Lance normálně překvapený, protože tohle ještě od větrníka neviděl nejenom on, ale ani já. A kdyby to teďka přišel kill normálně, tak asi tady zatleskám. Oh. A ještě Froze normálně, no tak to je. A on má vlastně to berry, který toto. No dobře, tak já myslím, že stačí Waterfall. On použije rest. Já jsem ještě zapomněl, on má rest. Tady se zase vyhýluje a usne. Úžasný. Naštěstí já použiju jeden Waterfall a další Ice Beam a bude to v pohodě. Já si teďka uvědomuji, že jsem nepoužil to Restore PP na Dragonite. Fuck my life. No, tak to není úplně dobrý, protože teď to bude docela složité. No vlastně možná ani nebude. No uvidíme. Výborně. Po třetím Ice Beamu je Salamence konečně dole. Krásný zkušenost tím mimochodem. Garados. Ne, zůstávám zde s větrníkem. A ne vám řeknu proč, protože větrník je asi jediný, kdo to dokáže ustát. Když je pravda, že ten... Mimochodem všimněte si, že vlastně ten Salamence ještě mu snížil útok tomu větrníkovi, takže by to byl fakt asi instakill. Samozřejmě ještě Ampharos by mohl jít na Garadose, to je taky pravda. Ale myslím, že tady ty psychické útoky by mohly něco udělat, co? Aha. No je pravda, že ono to bude jako dost vzájemné, tady to bude neuvěřitelně zábavná část, kdy my do sebe bušíme vodníma útokama. Ještě pravda, že tady ta paralýza mi trošku vadí. Ale ty vodní útoky prostě tam jsou, no. Radši budeme používat toto, to dalo trošku větší damage. Jo, on použije Waterfall, já můžu možná flinchnout. Jo, tak proč se to paralýza, ale to nevadí, když tak použiju Full Restore. Je, já jsem nechtěl Waterfall, ale no, ups. To nevadí, použijeme Full Restore. No, tak to byla damage jak svíňa, ty vosku. Ne, status healer ne. Full restore. Jo, healnem si tu paralýzu, healnem si životy. Furt opakuju dokola, jak mi to mést, ty hodně taky. Naště si Garados žádný rest nemá. Waterfall střiž do zadku a zapal ho. Ty vole, ale critical hit, normálně, tak to já snad... A on ještě snad rychlejší? Nebo my máme stejnou rychlost? Proboha, žádný další kritika. No proto.
flinchnu. Regenerance, když je útok. A rychlost, aha, jasně, už tomu rozumím. No, to mohlo přijít. Mám riskovat? Já to risknu, že mě to nezabije, ten Gyaradosův Waterfall. Teď, jak se na to tak dívám, tak možná to byla chyba. Pokud to krytne, tak jsem v prdelce. 10 HPček. Holy shit. Nevím jak, ale prostě to tam mám. Takže hele, teďka zcela nečekaně. Úplně zcela nečekaně přijde Hyper Potion. Je pravda, že Gyarados je asi jeden z těch mála Pokémonů, krom Umbreona, který mi tady dělá největší problémy. Lensik má teda dva, tady Gyaradose a ještě tam toho dalšího Čičmundu, který umí Outrage. Já tam v podstatě vždycky jenom čekám, dokud se nezmate ten Pokémon, jo? Protože do té doby je to žádný Froze, výborně. Do té doby je to prostě úplně totální masáž. Tohle to má Charizarda, který je v pohodě, toho spláchnu, celkem bez problému. Neflinční, výborně. A ještě má Dragonera, už jenom jednoho teda. Já jsem si to myslel. Tohle bys měl přežít. Větrníku, prosím tě, přežil s toho se 70 HPčkama, tak to přežijí i se 102 HPčkama. Větrníku, buď král! Jo, pokud neflinchne. Uf. Už jsem tam viděl ten větrník flinch, to normálně, ale naštěstí ne. Čau, Gyaradosi. To větrník skoro možná dá 660. Garchomp, to je on. Switch. A tohle prostě Mewtwo musí normálně ustát. Protože tady ten Čičmunda je docela fakt dobrý. Je to taky level 72. Psychic. Jo, já jsem rychlejší. Jo, vlastně už jsem level 73, tak už asi jo, no. Outrage, a teď to přijde, ty brdo. Dívejte na tu damage, jo. Hele. No, já se ani ničemu nedivím, normálně. Takže zcela nečekaně prostě tohle úplně totálně spamuju předmětama, protože tahle Outrage je dost brutální. A já nemám nic, čím bych to counteroval než těma předmětama. Možná bych to mohl counternout. No, zkrátka bojovat proti tomu tím, že bych použil Fly. Tím pádem by se jedno kolo vynechal. Už je zmatený. Protože je unavený. Tím pádem by jedno kolo vynechal. A já bych ho možná sejmu. Výborně. Mewtwo, dobrá práce. Charizard switchnu. Na větrníka. Nejsem si úplně jistý, on má vlastně Air Slash, ten Charizard, takže já musím použít Heal. Protože sice bych teoreticky mohl útočit první, ale pokud ten Charizard použije Air Slash, tak mi to větrníka sejme. Na to jsem přišel tím horším způsobem. Takže tak. Takže Pepičku, dobili jsme 190 HPček, Dragon Claw, jo. Tak, to je celkem v pohodě. Surf. Vidíte Air Slash, o tom jsem přesně mluvil, teď si dějte na tu damage, jo. Měl jsem kolik, 32 HPček. Tak to, on flinch. Větrníku, ty pusíku, normálně. Air Slash, ty vole, větrníku. Neflinchnul. Charizard umři. Ale možná použije Full Restore. No tak, hele, já se nebudu ostýchat. A když Charizard, tak já taky. Ale teda jako už jsem to tam viděl, no má 8 HPček, to už je pravda, v jednu chvíli mě zbylo jeden, jako jo, tak to už jsem si říkal, ty vole, už zase natáčím 52 minut, je to možný. Ale se na to dostanu, pravda, tohle finální díl, tak tady je to celkem jedno, že jo.
nehledě na to, že něco vystříhám, takže nějakých těch 45 minut asi. Omega Burn? Ale to je jedno. Waterfall. Hyper Beam? To jsi nikdy nedělal proti mně. O můj bože, větrníku. Au, critical hit. Rhydon třeba. Pokud nepoužije Air Slash, tak jsem možná v prdelce. Megahorn? Omega? Útok první? Rhydon, ne, mineš. A on se musí rechargnout. Jsou zajímavé zvuky. Ale no tak, Rhydon, výborně, Rhydone. It's not very effective, to vždycky pobaví, půlka života, tyhle. Do prkna, blbý útok. Dalo mi to víc jak půlku. Hele, třeba použije Air Slash nebo nějakou čičovinku. Ale to mě trošku teda mrzí Charizard, že mám s toho takovéhle problémy. Furistor! No jo. Prvkvěk na něm by neměl mít žádný vliv, takže Stone Edge dáme. Jo, to bude 100 HPček v prdelce. Ani to nefikne, hele. Možná 120. A Rhydone, ty jsi takový Croton, ty brďo, proč míš? Já nemám štěstí. Přece nebudu mít problémy s Charizardem. No, hurá. No, to jsem od tebe chtěl vidět už dávno, toto. Rhydone, toto f. Jako, je pravda, že teda jsem neměl použít ten Horn Drill. Dragonite. Nesvičnu ho. I když bych měl. Měl bych správně, ale... Dáme Stone Edge. Ty bro, on zautočil fakt první, Rhydon. Ty jsi divoch, Rhydone. A dokonce se trefil. Tak si se nepočítal já. Protože samozřejmě přijde to jako Meteor a nazdar. Oh shit, critical hit, instakill. Tak to přiznávám, to se mi nikdy nepovedlo ještě. No tak to jsou krásný XPčka, Rhydone, ty jsi divoch. 66, nějaký útok, co? Altaria, hele, ani ne, čoče, Rhydone, já myslím, že už to doděláš. Na Altarii... Myslím jsem si, že na tohle nikdy nedojde. Rock Smash, myslím, stačí. Oh shit, ale on je mrtvej. Ona je rychlejší. Oh. Tak, Ampharos. Ale hele, dobrý, Rhydone 660, já myslím, že může být spokojen. Ježiš, ona bude spamat Double Team, to ne. Takový věci ne, na posledního Pokémona, dívejte, mine. Tak neminul, super. Ale nicméně si myslím, že ještě předtím, než půjdu na Reda, paralýza, super. Tak rozhodně udělám tu věc, že mine mimochodem Ampharos, ale že všichni ti Pokémoni, kteří mají skoro ten další level, tak je vyleveluju. Jako třeba teďka tady Ampharos. Taky paralýza, to si... Jsme si to vyměnili dobře, ty vole. Perish Song, jo. Což ale je docela vtipný vzhledem k tomu, že Lance už toho nemá za koho střídat. Ampharos si, vole, ty míš. Tak jako já nevím, ale Ampharos umře a Altaria taky, tak já úplně nevím, co tím Lance sledoval tímhle útokem. A tak třeba v tom viděl něco, co já ne. Výborně, zmatení, to jsem přesně chtěl. Ale ještě jedno kolo. Ublíž si teďka, prosím tě. Shit. Ampharosy, přežiješ to. Je paralyzován. Hele, ono to spadlo na jedničku, tak tohle se mi ještě v životě nestalo, aby to fakt umřelo na ten Perish Song. Nebo respektive, aby někdo vůbec umřel na ten Perish Song. Protože když ho vystřídáte, tak to skončí. A ještě navíc. Papa. To
bylo hezké, teda to si musím uznat, že to byl velice zajímavý konec. Ampharos neudělal level, to je škoda. Je konec, právně, ano. Cítí se šťastný Lance, že opět dostal na budku, že pravda, že třeba Charizard by udělal jako docela velkou čáru přes rozpočet, no a jak nedá se nic dělat. Jsme silní, přijde ta Čičmunda ze spodu, která se mnou chce udělat rozhovor, přiběhne profesor Oak. Přesně tak, kdyby nebyl profesor Oak tak pomalej, tak byste ten zápas viděli. A Jiří Nádlo jsme se neviděli, i když si u mě právě teď byla. Tralala, tralali, já to stříhnu, hele, a sejdeme se u Reda.